Chodź mi, Bogita. Chodź, Bogita. Víš, kde mám je? Dole na chod, to je moja skriňa. Nie gitara, chodź, Bogita, Ruska. Hej, hej, dole na chod. I moja skriňa. Nie gitara. Chodź, Bogita, Ruska. Ruska, dole na chod, to je moja skriňa. Taká šeda, taká plechová, mne gitar, chodź, Bogita. Ruska, dole na chod, to je moja skriňa. Taká šeda, taká plechová, mne gitar, taká hnedá, taká drevená. Chodź, Ruska. Dole na chodbe, moja skriňa! Marian Šivák sa volá tá skriňa! Chod spolky tam! Úska! Dole na chodbe, moja skriňa! Taká šedá, taká plechu! Tak to ju najebala, kde je Šivák! To skriňu, jo! Úska! Kde sú hoši? Ja nevím. Šli niekam... Po gitaru říkali. Na co? Mají nějakou soutěž, ASU. Ježiš, zkouška na ASU, já jsem zase zapomněla, to je počasím. Ale já nesu vzkaz od velitele, jste Toman. Ano. Zítra jdete do stráže. Zase. Nikoho jinýho tam nemají. A nevíte, kdo tam jde se mnou? No já se podívám. Úska! Úska! Dole na chodbě, moja skrýna! Taká šedá, taká plechová! Tak já běžím. No to bylo minulý týden taky. Zatracenej svinskej život. Když jarní vánek mi vlasy načechrá a zimní spánek za hory odlétá, knoflík si ozdobí bíloučkou, sněženkou a toužím být zelenou sněhurkou. Zelenou sněhurkou, sněhurkou.